Tak dobrý odpoledne všem. Jmenuji se Jana Nováková a přijela jsem z Lovosic. Tak původně jsem byla malá holčička svého tatínka, pana podnikatele. A chtěla jsem být stejná jako on. A skončila jsem v neziskové organizaci, kterou založila moje maminka. Věčná studentka, která přišla na to, že studium je fajn až v dospělosti, až když si pořídila rodinu a dvě děti. A moje rodina mě v tom naprosto podporuje. Můj manžel je v nadnárodní firmě, takže v nezisku se mnou pohybuje tak okrajově, ale ta podpora je od něj důležitá, protože jeden z nás vydělává na rodinu a jeden se může věnovat tomu dobru. Nezisková organizace se jmenuje Šance Lovosice a v současné době má zaregistrované 3 sociální služby. První je pečovatelská, to byla první služba, terénní pečovatelská služba, která se stará hlavně o seniory. Druhou službou je denní stacionář, to je moje osobní srdcovka. Tam jsem já nastupovala po mateřský a tam hlavně dochází mentálně handicapovaní klienti. A poslední je sociálně terapeutická dílna, ta je taky pro mentálně handicapovaný, ale i pro zdravotně postižený. Dále jsem členkou nezávislé občanské iniciativy která vznikla na Lovosicích, jmenuje se Lovo Spolu a združuje lidi, organizace, kterým se úplně nelíbí, jak Lovosické město přistupuje k určitému řešení některých věcí. Myslím si, že organizace vznikla právě v době covidové, kde původní nápad bylo, pojďme se spojit, budeme dávat roušky a dezinfekce a vy víte kam v té šanci, tak pojďte nám s tím pomoct. Takže jsme jezdili po těch seniorech a snažili jsme se je nějak zajistit, protože oni si roušky sami některý šili a některý ne. Takže to byl takový ten začátek. Jinak my už taky fungujeme víc jak 20 let a děláme různé aktivity. Do denního stacionáře chodí klienti, jejich rodiče a my se snažíme je nějakým způsobem podporovat a i spojovat. O to se odvíjí i projekt. Povedlo se nám dostat do registrace nebo rozšířit registraci v denním stacionáři a dostat tam seniory. Máme tam mentálně handicapovaný, ale jejich rodiče stárnou. A jsou na Lovosicku i osamělí seniori a jak už tady zaznělo, doba covidová je ještě víc, některý uzavřela. Ale oni jsou takový, že oni chtějí, že jo. Oni jako nechtějí některý být tak osamělí a chtějí někam docházet. Takže se nám povedlo dostat do stacionáře i ty seniory, chtěli bychom pro ně udělat den otevřených dveří a chtěli bychom, aby se s těmi našimi původními klienty, mentálně handicapovanými, propojili, seznámili a spolupracovali do budoucna, spíš se obohacovali vzájemně. Samozřejmě oslovili jsme další organizace, které na Lovosicku fungují, ať je to pod městem příspěvková organizace města, domov důchodců nebo domov pro seniory a taky i další organizace, mám ji tam zmíněnou, Úsměv rovná se zdraví, kde dělají různé aktivity pro seniory, taky byli teď všichni utlumení, takže doufáme, že už bude dobře a že už budou proočkovaný a že už se budou moci jako zase pěkně scházet. Pozveme určitě i město, i když v Lovosicích jsou lidi, tam se hraje házená, a dělají se jiný různé aktivity a na sociální služby se dost nemyslí. Dalo se tam 8 milionů do kytek, je to krásný, se projíždí Lovosicema, jsou všichni osázený, kruhový objezdy, je to krásný, to jako, když tam někdo přijede, tak všem se to líbí, ale my v těch sociálních službách bychom potřebovali víc těch peněz do těch lidí a do těch služeb. Takže jako pozveme, ale nevíme, jestli přijdou. Samozřejmě my bychom chtěli udělat takovou napůl venkovní, napůl vnitřní akci, kde teda venku na dvoře naší organizace budeme dělat pro ně občerstvení a pozveme tam zpěvačku, ona to ještě neví, Kája, ale asi to bude ona, když bude mít čas. Je to 9., ona dělá akci až 10., taky bude mít. Jinak já bych chtěla poděkovat Leadership Akademii za dodání odvahy mluvit o sobě, o tom svým příběhu, proč já tady a teď. A taky o tom, že jsem ráda poznala strašně moc
takových skvělých lidí. Díky.